Dobré ráno. A doufám, že jste se dobře vyspali dneska. A nevím, jak se máte, ani jak se vám daří. A je mi líto, že nemůžem být spolu ve sboru ještě, že je tady ta situace, že nemůžem být, zažívat úplně společenství. Ale je super, že můžem poslouchat Boží slovo a nechávat se jim proměňovat. A třeba uctívat Boha. A být vedení do toho modlit se spolu za ty věci, které nás provází. Jsem řekl divně, ale to ne. A tak vás chci pozvat do chval, když nevím, jak se cítíte, co se vám děje ve vašem životě teďka zrovna. A asi před pár měsícema jsem slyšel takovou chválu, která docela vystihuje to, jak se cítím teď, ale anglicky a není přeložená. A je tam, ty slova jsou jakože o tom, že já si volím nebo vybírám to, že budu Boha chválit, i když se všechno neděje úplně nejlíp a nedaří se všechno dobře, nebo i když prostě selhávám, takže přes toho chci chválit a uctívat a být s ním. Takže vás chci pozvat do chval, aby jsme před ním mohli stát a uctívat ho. Co říct a nemám slovo.
poslední týden, asi, no minulý týden jsem četl první list Janův a asi tam mám i svůj oblíbenou pasáž, která jsme trochu mluvili i na skupince naší, no jen tak malinko, ale a taky chci přečíst, protože mě vždycky hodně pozbudí. A je to z prvního listu Janova, z 2. kapitoly a od 12. verše. Píšu vám, dítky, že jsou vám odpuštěny hříchy pro jeho jméno. Píšu vám, otcové, že jste poznali toho, který je od počátku. Píšu vám, mládenci, že jste přemohli toho zlého. Napsal jsem vám, dítky, že jste poznali otce. Napsal jsem vám, otcové, že jste poznali toho, který je od počátku. Napsal jsem vám, mládenci, že jste silní a slovo Boží ve vás zůstává. A přemohli jste toho zlého. No. Mě to vždycky pozbudí, ale pravdou je, že prostě jsem sám ze sebe často frustrovaný z toho, že selhávám a prohrávám. A nedávno jsem si vzpomněl, když jsem byl ze sebe špatný, na nějaký písničky, možná i trochu starší, a začal jsem je zpívat. A tady tahle, kterou jsem si začal zpívat, je písnička, kterou asi neznáte, vy mladší, no mládež, ale vy starší, jo. A moje babička někdy ve sboru, nebo mám takovou matnou vzpomínku, že mi říkala, že buď jí má ráda, nebo že moje prababička jí měla ráda. A já jsem jí začal poslouchat tehdy v tom sboru, na tom zhromáždění. A začaly se mě dotýkat ty slova, začal jsem je chápat. A jo. Jako dětskou.
Dáme nějakou, kterou znají i dospělí, i děti. Takže se zaspíváme, doufám, Hospodně. Snad se uvidíme brzo.